Ahoj, vítám vás u nového videa knižního banketu a tohle bude audioknižní wrap-up za měsíc říjen. V říjnu se do mých uší dostaly celkem 4 audioknihy. Byly tedy trošku jiné než ty, které jsem vám avizovala na konci minulého audioknižního wrap-upu, ale ta změna je jenom drobná a tu jednu audioknihu už jsem slyšela taky, takže povídání o ní uslyšíte v listopadovém shrnutí. Jako první bych tady ráda mluvila o knize, která tady v anglické verzi má takovouhle nádhernou knižní záležitost. A to je tedy 6 vran od Leigh Bardugo. Já jsem tuhle knížku četla, když u nás vyšla česky, teď jsem slyšela tady audioknihu. Aby ti to tedy 6 vran, tak audioknihu načetlo 7 herců. A to jsou tedy Tereza Dočkalová, Matouš Ruml, Veronika Kubařová, Pavel Neškudla, Michal Isteník, Marek Holý a Martin Finger. Co se příběhu týče, věděla jsem, do čeho jdu, knížku už jsem četla v minulosti a jsem tedy ráda, že jsem si ji mohla připomenout, protože díky tomu se teďka můžu pustit do druhého dílu, který v době, kdy jsem četla ten první, ještě nevyšel. Tak jsem si ten příběh mohla připomenout. Příběh 6 vran nás zavádí do stejného prostředí, jako je například Grisha, anebo též nově vydaná knížka Zízvený král. V knize 6 vran se tedy dává dohromady společnost, jsou tam nějací lupiči a lidi, kteří to umí s výbušninami a prostě taková sebranka, ale všem je mezi, řekněme, 15 a 18 lety. A tahle ta nesourodá skupinka se vydává do nejstřeženějšího místa světa, toho světa, aby tam něco vyzvedli, ukradli, zcizili a přinesli to zpátky do Ketterdamu. Ten příběh je tedy Young Adult Fantasy a je to asi to nejlepší, co tady z tohohle toho světa Grishaverse, s čím jsem se zatím potkala. A tak jsem byla na to audioknihu hodně zvědavá. Většinou, pokud jsem slyšela nějakou kritiku, tak se týkala výslovnosti těch jmen. Konkrétně tady se musím tvůrců té české audioknihy zastat. Je to tady Albatros Media pod značkou Fragment. Ta výslovnost se týká zejména dvou ženských jmen, která, řekněme, dívek, které tam vystupují. Jedna z nich se píše Inej a v knize ji čtou jako Inéš. Tahle dívka pochází z takového jakoby pseudoperského světa, takže ta výslovnost není úplně jednoznačná prostě tím, jak se píše. A i v té anglické knize se píše Inej. Já jsem si schválně kvůli tomu stáhla audioknihu z Audible, takže mám i tu její původní anglickou verzi. Předpokládám, že by si někdo tak významný jako řekněme Amazon netroufl pustit do světa něco, co by řekněme autorka neschválila, takže tahle výslovnost Inéš opravdu vychází z původní anglické audioknihy a nemám s ní nejmenší problém. Druhá věc, která možná není tak úplně jasná a jednoznačná, je druhá ženská postava z této vraní šestky a to je Nina, respektive. Ona pochází z Ravky a píše se N-I-N-A. V audioknize je vyslovována jako Nina, jenomže zároveň Grishi zravky jsou jakoby inspirované ruským prostředím. Kdyby byla tedy ruská, tak by se měla vyslovovat Nina, tak jak to čteme my, řekněme, středoevropani. Opět, ničemu to nevadilo, je to jenom otázka zvyku. Další věc, která se mi na té audioknize hodně líbila, se týká, je to pravděpodobně režisérská práce, hodně dobře odvedená. Týká se toho, že každou kapitolu vypráví jiná z těch postav a čte ji tedy jiný herec, vždycky z pohledu té svoje postavy. Byť je to psáno R-formou, nikoli I-formou. Doufám, že to dává smysl. No a ti jednotliví herci dodržují specifika projevů těch jednotlivých postav. Takže třeba hlavní postavou, nebo jednou z těch hlavních postav je Cass Brecker. A všichni ti herci, když jakoby mluvili za toho Casse Breckera, tak mu dodali takový mírně zastřený tón a chraplavý. A bylo to hrozně super, protože i bez uvozovacích vět a bylo to od 6 různých nebo 7 různých hlasů, tak to prostě vždycky byl Casse Brecker. A poznali jste to a je to skvělé. Kapitoly Casse Breckera konkrétně čte Matouš Ruml, což je tady oceňovaný vypravěč audioknih, četl například Prašinu a myslím si, že za ní i získal jakési ocenění. No prostě víme, že Matouš Ruml umí, ale myslím si, že v téhle audioknize
Dokázal by víc, kdyby po něm trošičku víc režisér šlapal, nebo režisérka, nevím, teď si nejsem jistá. V některých místech tomu projevu chybí taková plynulost, nebo prostě slyšela jsem Matouše v jiných rolích a prostě vím, že to umí líp. Třeba v tom v Podivném případu se psem. Tam byl úplně skvostný. Hrál autistu a prostě mu to věřím, tam to sedlo. Ovšem, kdybych se tady měla zmiňovat úplně ke každému, tak tady budeme jenom hodinu kvůli jedné audioknize. Chci tím říct, že v podstatě ta audiokniha je moc dobrá. Moc. A je tam jedna jediná věc, kterou bych já osobně upravila. A to je rychlost. Já vím, že to říkám často. Ale prostě já mám ráda, když ta audiokniha trošičku ocípá. Je to možná tím, že já rychle mluvím, rychle přemýšlím, rychle poslouchám. A když se to moc vleče, tak mě to nebaví a tak si to začnu zrychlovat. A ono to potom zkreslí ty znělky. A ty hudební znělky mezi kapitolami jsou prostě krásný. A tak je škoda je mít prostě zprasený tím, že si pustíte zrychlený přehrávání. Takže vás poprosím, pro nás rychle myslící, vymýšlejte trošičku rychlejší verze audioknih. Ale jinak vám určitě 6 vran můžu vřele doporučit a písemnou recenzi najdete na naposlech.cz, takže nechám vám odkaz dole. A ještě vlastně jedna taková drobnost, co se týká audioknih. Doteď všechno, co vycházelo v Albatros Media, veškeré audioknihy, se objevily vždycky pod tím vydavatelstvím, u kterého vyšla jejich tištěná předloha. To znamená, pokud jste knížku papírovou měli od knihy Zlín, byla potom audiokniha také od knihy Zlín. Takže úplně stejně, pokud byla kniha od Fragmentu, tak potom byla audiokniha od Fragmentu, což je právě případ 6 vran. Ale odteď má Albatros Media novou značku Voxy, takže veškeré audioknihy, které Albatros Media začíná vydávat teď od, řekněme, listopadu, se už nebudou nacházet pod značkou toho původního vydavatelství, ale právě jako Voxy. Tak, a jdeme dál. Druhá kniha, tedy audiokniha, která se mi v měsíci říjnu přihodila, podařila doposlechnout, byl Serotonin. A já se přiznám, že jsem nic jiného od Michela Uelbecka dřív neslyšela ani nečetla. Takže to byla moje premiéra a rovnou na začátek bych ráda i zmínila to, že to asi bude na dlouhou dobu i poslední kniha, kterou si od autora přečtu nebo poslechnu. Prostě jsme si nepadli do noty. Velmi zjednodušeně řečeno, Serotonin je příběhem muže, který trpí depresí a má rozličné trable v životě a začne brát antidepresiva, které mu pomáhají tedy s serotoninem. Těle. On se rozhodne, že začne objíždět svoje staré známé, tedy především asi milenky a bývalé přítelkyně, vzpomíná na svoje mládí, plus se tam něco semele, něco ho potká na těch cestách skrz celou tu Francii. O čem tedy se asi u tohoto autora nelze nezmínit, tak jsou velmi napjaté a většinou zbytečné přehnané sexuální scény. Jasně, pro prohloubení depresivního stavu nutně potřebujete, aby vaše japonská partnerka se nechala natáčet u skupinového sexu. Proč ale potřebujete, aby se partnerka nechala natáčet u skupinového sexu se zvířaty, to už jsem nepochopila. Potom se tam vyskytují i narážky na pedofilii a další takové různé věci. Prostě tohle asi nebude úplně pro každýho. No, audioknihu načetl Otakar Brousek mladší, což možná na začátku vypadá jako překvapivá volba, protože to je spíš takový člověk, herec, který načítá takové lehčí a komediálnější role. Ale musím říct, že tady mu to nesmírně sedlo. A i díky tomu Otakaru Brouskovi je dobře znát ta nálada toho týpka, který teda na začátku, jo, bylo mu blbě a zavíral se v nějakém hotelovém pokoji, začal brát léky a šlo to s ním postupně z kopce. A ten Otakar Brousek mladší tomu prostě dodal takový punc, hele, jako autentičnosti a je to o dost lepší. Jakože tento konkrétní herec mi asi pomohl tu audioknihu přežít až do konce. Myslím si, že bez jeho hlasu bych to prostě nedala. Neměla bych důvod tu knížku vůbec dokončovat. A to je tak všechno, co k ní můžu říct. Ne, opravdu, tady jsme si nesedli. Příběh, který prostě není pro každého, rozhodně tedy pokud máte rádi Uelbecka, tak se vám asi bude líbit, protože víte, co od něj máte čekat. Pro mě to byl prostě zajímavý zážitek jenom díky tomu vypravěči Otakaru Brouskovi. A takže i děkuju One Hot Book, že tu knížku teda, když už nic jiného, zpracovali velmi dobře. A třetí audioknihu, o které tady teďka chci mluvit,
tak je Vzpomínka na zemi. Je to tedy závěrečný díl trilogie Problém tří těles, temný les a nyní tedy Vzpomínka na zemi. Tuhle audioknihu jsem poslouchala poměrně dlouho a to z toho důvodu, že i její tištěná předloha má 750 stran zhruba. A audiokniha je tady přes nějaký 26 hodin. Stejně jako předchozí díly ji načetl Zbyšek Horák. A zatímco jsem v tom minulém, v tom temném lese navrhovala, aby se rozdělili na víc hlasů, aby prostě ten Zbyšek četl třeba jenom toho hlavního meditátora a ostatní načetli jiní herci, třeba na způsob Micelia. No, to bylo hrozně drahý. A upřímně, já jsem se na toho Zbyška tak zvykla, že prostě Vzpomínka na zemi, já ho žeru. Já toho chlapa fakt miluju. Je to vlastně dubbingový hlas Jeremyho Clarksona, takže já tuhle tu kombinaci... No, dobře, mlčím. Zpátky ke Vzpomínce na zemi. Začínali jsme v Číně, posunuli jsme se přes mnoho různých světů, galaxií a tak dále. Tady v tomhletom třetím díle už má lidstvo ledaco za sebou a musím říct, že rozhodně to, co si tedy autor pro lidi vymyslel, no není to budoucnost, na kterou bych se těšila, to prostě musím takhle říct. Ta knížka je hodně spletitá a v podstatě naprosto je nezbytné, abyste znali ty předchozí díly a prostě prokousat se všemi těmi mnoha hodinami četby nebo tedy poslechu v tomto případě. Je to pomalu heroický výkon, ale jako fakt stojí za to. A co se mi na těch knížkách všech hodně líbí, tak jsou znělky mezi kapitolami. V tom prvním díle tam je hodně takových jakoby asijských melodií, přechází to přes handpan, tady už se přidává i trošku jakoby jiné hudby. Každopádně perfektně udržuje atmosféru. Tahle knize se prostě nedá nic moc říct, než to, že to je obří robustní sci-fi, které vám pravděpodobně bude dělat problém kvůli čínským jménům a různým dalším. Je tam těch postav hodně, hodně moc. Ale ujišťuju vás, že ke konci se civilizace natolik smrští, že ty čtyři lidi, co tam zbydou, tak vám úplně budou stačit k zapamatování, i přestože mají divná jména. To jsem asi neměla říkat. Ale já vás varovala. Tohle dílo si přečtěte, nebo si ho poslechněte, nebo prostě jo. Jo? A na závěr měsíce tady nemáme 9 dnů, které jsem slibovala v minulém videu, ale máme tady slovenskou audioknihu Strach. I když těch 9 dnů bylo taky strašný. Blížil se Halloween. A navíc je to slovensky. Takže vlastně win-win situace. Zároveň do mé knižní výzvy, tedy osobní, kdy chci přidávat více slovenských titulů v originálním znění. Ty audioknihy jsou na to super. A i v tomhle případě teda, jo, bylo to dobrý. A bylo to slovensky. A já vám to v té slovenštině opravdu doporučuju. Právě kniha Strach od Josefa Kariky byla ta, díky které potom zašel údajný Igor za právě Josefem Karikou, aby mu dal námět na další knihu a to byla Trhlina, která se tedy odehrává v pohoří Trbeč. Právě s Trhlinou má Strach několik takových jakoby společných prvků. I když se neodehrává v té oblasti, odehrává se kolem Růžomberku. Zase je tam prostě zkrachovalý hrdina, něco málo přes 30, který se vrací tedy do rodného města. Čekají tam na něj nějaká traumátka, čekají tam na něj taky přátelé z dětství a spolu tedy odhalují záhadu, která se tam v tom okolí děje. Tam se ztrácí děti a zároveň je tady obří mráz, je prostě únor. A ta skupina těch přátel z dětství, nyní tedy 35tníků plus minus, si začíná uvědomovat, že ten velký mráz a ve spojení s tím, že se ztrácí děti, se periodicky opakuje po zhruba nějakých 27 letech. Nepřipomíná vám to něco? Ino, autor inspirací Kingovým to vyloženě přiznává, protože jedna z těch postav tam o tom sama mluví, že to je jako v tom hororu to. Ovšem, Karikovo zlo rozhodně není žádný připitomělý klaun a musím říct, že je daleko uvěřitelnější a celkově se mi Strach vlastně líbil víc než Trhlina. Já jsem s Trhlinou měla ten problém,
že zejména v té vypjaté závěrečné části, kdy tady ti členové výpravy byli ztraceni na Tribeči a pobíhali tam zběsilí ztracení, měli takové hlášky, že já jsem měla chuť se smát, tak nic takového tady nenastalo. Vypravěč té knihy, celé to tady i formou jedné postavy, byl natolik uvěřitelný, že i když vlastně je to horor, jsou tam nějaké prvky tajemna a určitého překvapení, jo, tohle bylo, jo, o dost lepší, super strašidelný a na Halloween jako dělaný. Audioknihu načetl Petr Kočiš, což je tedy výrazně starší herec, než je vypravěč tohoto příběhu, ale ničemu to nevadilo. Prostě on si do té role tak sedl. Bylo to nesmírně sympatický. Tam jsem měla problém jenom na začátku, a to s tím, že v první tak zhruba čtvrtině knihy má ten herec v 80% věd stejnou intonaci, takže v podstatě je to takové repetitivní, malinko ubíjející, uspávací. Ale zase na druhou stranu, ono to poměrně dobře vystihuje to, co momentálně ten protagonista prožívá. Takže vlastně ubíjející stereotyp. To, že je sám se svými nervy poměrně na tom špatně. Takže já nevím, jestli to je chyba, jestli to považovat za chybu, protože to prostě sice není úplně příjemný, ale zároveň to souzní s tou knihou. Jestli si rozumíme. Audiokniha je tedy novinka, vydal to Publixing. A byla tam teda ještě jedna taková drobnost. Úvod a závěr knížky se píšní takovou fakt zajímavou znělkou, která navozuje takovou atmosféru tajemna. Ta znělka zní i trošku pod tím textem. A bylo to hodně sympatický. A proto nechápu, proč po zbytek audioknihy už tam žádný znělky nejsou. Ty kapitoly občas takovým způsobem vplývají do sebe, že kdyby se tam ozvalo aspoň nějaké malinké hu, tak by to bylo prostě daleko lepší podle mě a víc by to dodalo tu atmosféru a ty kapitoly by se prostě od sebe tak jako oddělily. No, ale to je prostě taková jenom, nechci to nazvat třešničkou na dortu, protože to je strašný klišé, ale lebečkou v kostnici třeba malinkou. A to je teda všechno teďka pro měsíc říjen. Už je listopad. A já jsem tedy doposlouchala audioknihu 9 dní, kterou jsem si původně myslela, že stihnu ještě minulý měsíc. O tom vám povím zase někdy příště. Taky tady mám Zlou krev. Což je tedy příběh Elizabeth Holmesové, respektive vyšetřování kolem případu Theranos od Pulitzerovou cenou ověnčeného investigativního novináře. A já jsem si tu knížku objednala v předprodeji a ona stihla vyjít už jako audiokniha, takže teď momentálně končím s poslechem i této knížky audioknížky. A pak tam mám ještě nějaké další fantasy, prostě příští video bude zase o čem mluvit. A já se na vás těším. Nezapomeňte dát dole odběr, pokud se vám tento nový formát videa líbí, pokud ne, tak mi to tam napište, abych to vrátila zpátky teda do toho širokého stavu a budu se těšit zase někdy příště. Ahoj!